Dobrý den, vítám vás v Rosicích. Dnes bych vám chtěla představit rodinný dům s uzavřeným dvorem a zahradou. Pojďte se se mnou na něj podívat. Dům o dispozici 2KK s výměrou 59 metrů čtverečních prošel během posledních 2 let kompletní rekonstrukcí. A to od nové elektroinstalace, plynových a vodovodních rozvodů, výměny oken, až po pokládku podlah a novou moderní kuchyňskou linku. Nabízí se zde možnost vybudování dalších obytných prostor v podkroví. Na dvorku se nachází přístavky, jako je dílna a 2 volné místnosti, které můžete využít podle svého gusta. Dům sice nemá svou příjezdovou cestu, nicméně velké veřejné parkoviště se nachází pouhých 100 metrů od domu. Zaujala vás tato nabídka? Zavolejte mi a domluvíme si termín vaší prohlídky. Budu se tady na vás těšit. Kateřina Chalupníková, Remax Deluxe, Brno.